Tak, řekněte mi, jaký jsou vaše pocity z tady tohohle celého dětí? To vám můžu prozradit, že jo. No samozřejmě neříkejte mi podrobnosti, které zde jsou, ale řekněte mi Pojďte se na vaše... stranu. Výborně, výborně, máme tady celkově. Kameraman pryč. Mazej. Tak, vítám vás zpět. Momentálně tady mám pana Leoše Pulislava, neboli nejspíš nějakého Greena, je tomu tak, že ano? Negativní. Negativní, to znamená pozitiv. Tak, můžete nám říct prosím nějaké okolnosti, nebo spíše o co se jedná takovýhle sklon a všechno, co se tady momentálně děje? Rukojmí je officer od LSPD, víc ale nemůžu říct. Ano, takže vidíme, že tady máme únos officera od LSPD a povězte nám, jak tady tu věc chcete vyřešit. Řešíme to tak, že my jdeme peníze. Ano, je tomu tak, jak jsem před chvíli předpovídal. Nejspíš se bude jednat o peněžní obnos. A vítáme tady zpátky, pane policajti, dobrý den. Pane Karate, pojďte stranou, jo? Tak. Bohužel, jak víte, byli jste připraveni od nejlepšího kadeta, který nám zatím poskytl nejvíce informací. Ano, tamhle nejspíš běží pan Blake. Pane Blake! Pane Blake! Pane Blake! Co nechtěl? Haló, pane Blake! Jste to vy, pane Blake? Samozřejmě i pro vás, pokud budete potřebovat natočit nějaké podobné video, není problém. Zavolejte nám a my pro vás natočíme. A nyní taky můžete vidět, pokud někdo bude se snažit narušit naše natáčení. Pokud někdo se bude snažit narušovat naše natáčení, opravdu dopadne špatně jako tamhle ten šerif, který momentálně má povolit. Kameraman nejspíš chce naznačit, že mu mám mít risknout ještě jednou. Zdravím vás z našeho papavozidla, ano, je tomu tak, nyní se přesouváme na druhou stranu, aby jsme zdokumentovali co nejlépe pro vás dění, které se momentálně děje na takzvané Florenci 13. Nyní prosím vás, zavřete svoje oči a nedívejte se, jak já jakoby jezdím. Opravdu moje dovednosti nejsou třikrát nejlepší. Vypadá to, že zde to bude opravdu nejlepší, abyste zůstali a jdeme se zeptat zde, jak to vypadá. Dobrý den, pánové, mohu se zeptat, jak to vypadá, jaké jsou vaše pocity? Tak to bylo opravdu uchvatný. Lepší rozhovor jsem ještě v životě neviděl. Tamhle vidím pana. Dobrý den, pane. Tak, dobrý den, zdravím vás, už to mluvčí z Weasel News, nejspíš budoucí. Zde je Tomáš Pulislav. Mohu se zeptat, jak se jmenujete? John McKenzie. Dobrý den, pane McKenzie, a zároveň vám říkám ahoj, protože jsme tady známí. No, můžete nám prosím popsat nějak vaši situaci a vaše dojmy a pojmy z této celé jakoby akce? No, momentálně to probíhá policejní zásah. Ano. Které se tu stal trestný čin, který vám zatím nemůžu úplně popsat. My už to víme, stal se únos policajta, neboli pána officera z LSPD. Tak, jestli už to víte, ano. A já víc informací nemám, já akorát čekám, než budu moct přistoupit a ošetřit případné zraněné osoby. A myslíte, že nějaký zranění budou? Údajně ano, asi 4 osoby. Ano, a vidíte to! I doktoři v tomto městě věří v krve pro lidi. Děkujeme za váš čas, mějte se hezky, nashledanou. Jdeme vyspovídat. Dobrý den, pane.
Ten je zamyšlený, s ním se nepopovídáte. Ano, i tak se toho dá naznačit, že mlčení znamená souhlas. Kdyby se náhodou někdo ptal, dneska jsou lepší. A ano, je to tak, už jsme tady zase. Jako každý středu, jako každý pátek je tady váš Tomáš Slávek a vítáme vás zpět z této akce. Jak si můžeme povšimnout, moc jsme se ještě neposunuli, můžeme si všimnout, že někteří policajti a šerifové nasedají do aut, to možná bude znamenat, že se stane nějaká honička, při které opravdu my nemůžeme chybět, že ano. Když se podíváme tam do dále, vidíme, že stále tak nějak mezi sebou komunikují a nyní můžeme vidět, že vytahují a zároveň zatahují zbraně. Je to opravdu nebezpečné místo tento downtown a nechtěl bych tady žít. To bych opravdu nechtěl urazit přeživší tady tohohle místa, ale opravdu jedná se o rizikovou zónu. Podobně riziková zóna se nachází i u kasína kolem postelou 433, 409 a 408. Zde se nachází motorkářský gang a různé jináčí pobludy. Nyní můžeme vidět, že tamhle se přibližují pánové k sobě, nejspíš, že nastane takzvané předání. A musíme jít už se pryč. To je vše pro Weasel News. Mějte se. Bude nějaká náhanička? Odjeďte, hned, odjeďte, okamžitě, vy... Pane, jenom ano nebo ne? Ne. Výborně. Jak jsme před chvílí mohli slyšet od pana policajta, prý žádná náhanička se konat nebude. Ale já bych tomu zrovna 3krát nevěřil. Víme, jaký pan Mendoza je vtipák. Proto zde vyčkáváme na další postup. Ano, tamhle vidíme někoho se zelenou hlavou. Vypadá opravdu zvláštně a opravdu nechci říct, že by se tady tohle mělo nosit jako v pozici LSPD. Vítáme vás zpátky. Jsem tady s panem McKenziem a s panem... Lopatom. S panem Lopatou. Je to tak. Výborně, vidíme, že tady pan McKenzie chce zmlátit trompáč. Vidíme to, že policejní brutalita se dá popsat i v jináčím smyslu, jakožto napadení místních obyvatel. Ano, můžeme vidět, jak záchranáři, kteří mějí pomáhat, napadají naše místní. Tak ale vidíte, co robíte městní. Hej, pane, vidíte, co robíte městní. Vidíte, co robíte městní. Podívat i na pana místního, jdeme se zeptat pana místního, jaké jsou jeho pocity. Já nevím, místa i tohle všeho. Výborně. Ano, vidíme, že už si opravdu i bere baterku a zkouší napadnout i v ostatním místě. Ale vidíme, že Imperium vrací úder. Ano, vidíme přesně tak, jak to má být, že záchranáři se jen tak nedají a nezmlátí všechny, kteří se jim postaví do cesty. Dobrý den, pane na kole. Vy jste obyvatel tady downtownu. Ano. Výborně, máte docela zajímavý hlásek, ale to nevadí. Tak, prosím vás, popište mi, jak se vám tady žije? No, žije se mi tady docela dobře, až na to, že se tady prostřílí a okrádají se lidi. Ale mě to nevadí, protože já jsem na to zvyknutý a proto jsem se musel voholit. Výborně. Tak, děkujeme za váš jakoby zjemný popis toho, jak se zde žije a necháme vás zde už žít. Vítáme vás zde z News TV a nyní udělám něco pro vás, co bych opravdu neměl, ale co bych pro naše posluchače a pozorovatele neudělal. Jdeme se tady mrknout, jak to tady vypadá.
Mazej, už? Ano, a jak jste viděli, už nás dneska vyháněli. Momentálně vystoupíme a jdeme se podívat blíže. Je tam dobrý úhel. Tak. Perimetr. Čeká tam, když jsem. Jak můžete vidět? Ne! Buď to oba dva vypadnete vás za... Opuste oblast okamžitě. Mazej, Frejdo. Jo, slepice! Opuste oblast. Zase nepůjdeme nějak blízko, aby jsme je moc neprovokovali. Semka. Tak, tady. Tak, vítáme vás zpět. Konečně se už něco událo. Nejspíš jeden pachatel byl postřelen. Za náma můžeme vidět pana doktora McKenzie, jak se snaží pána přivést zpátky k životu. Doufáme, že se mu tak podaří a držíme pěstí a všechny palce, které máme na svém těle, aby se mu to podařilo. Tímto chci pochválit celý záchranný sbor, který se na tomto dění podílel. Opravdu profesionalita byla zde a dalo se z ní čerpat. Opravdu to stejné mohu říct i ohledně PD a PS, neboli šerifů. Opravdu unikátní práce, kteří postupovali přesně podle předpisů a výborné dění. Tímto se loučí váš Tomáš Budislav jakožto reportér a kameraman Tomáš Budislav.